Už se nám to tady načítá. Bum, je to tam. A lidi, tohle je úplná maličkost toho, co si dneska ukážeme. Ty kráso, dívejte se na to. 1011. jsem byl celkově moje umístění, což je mega hustý. Trofeje jako vždycky snížený, ale je tady nová grafika. A tak toto jsem ještě neviděl, toto je fakt hezký, jak tam lítá ten ohňostroj. To je z nového updateu, o tom se dneska budeme bavit taky a budu upřímnej v každé věci, která tam je, která prostě je tam nová a řekneme si, jak to vidím já. Plus, otevřeme fakt hodně věcí, už to tam můžete dole pod tím trošku vidět. A jo, dneska to bude mazec a těším se na to. Takže já jsem dal vlastně v této sezóně, jsem dal 2598, myslím, že byl můj rekord, a 2547 jsem skončil. OK, takže jdeme otevřít stříbrnou odměnu, která je vlastně ta druhá, která tam je, a je tam taky plno věcí. A já nevím proč, ale neslyším se tady. A už slyším všechno, co jsem potřeboval. Tak jo, 2285, to je hodně. 137, lučišnice. Polární liška. OK, nějak neplánuji zatím hrát. Pirát, a teďka už to začne. Obr, OK. Yes, to je to, co potřebujeme, Sice nám jako tam toho ještě chybí hodně, ale to se dá dělat. OK, kněze jsem zrovna jako nechtěl. Sice teďka ten jeho rework je zajímavý, a dají se s ním kombinovat dost zajímavý balíky, ale my ho teďka nepotřebujeme, tak uvidíme, co bude to poslední. Pojď něco dobrýho. Druid, to je fajn, za to jsem rád, protože druid je hrozná svině a někdy možná ho uděláme, tak jo. OK. A 8 je dost na něj, takže pecka. To potřebuju 37 a my tam máme myslím 36 teďka, tak to je škoda. Máme tady plno teďka věcí, dívejte se na to. Nevím, čím začít. Asi půjdeme od těch úplně nejhorších po ty nejlepší. Takže začneme truhlou. Tu proklikáme úplně rychle. A budeme se pomalu dostávat i tím updatem. Teď jsem to proklikal rychle, takže to nebyl takovej názorný příklad. Ale trošku mi přijde, že je to takový nemoc extra svížný, když ty karty z toho lítají. Ukážeme se třeba tady na vzácným orbu. Takový... No... Už je to takový v pohodě, jako ze začátku je to celkem dost nezvyk od toho minulého updateu. Na hodně věcí jsem se tady ještě nedokázal zvyknout, ale některé jsou zase třeba úplně super. A někdy mi prostě přijde, že třeba z té truhly nebo z těch orbů ty karty jdou tak pomalejš, ale teďka se mi to zdá svižnější. Nice, zabiják, pecka a banshee, OK, hlavně, že je tam ten zabiják. Zabijáka a paladina potřebujeme. Tak, a lidi, tady ten krystal duší. Mám dvakrát nastakovaný, dvakrát schovaný. Nevím, jestli to vidíte, tam je obrazovka totiž vpravo. Dvakrát a... No. Jdeme na to. Vy se ho můžete vlastně nastakovat dvakrát úplně nejvíc. Vždycky vidíte, že když už je i na otevření, tak tam takhle lítají ty duše z toho fightu nahoru a po té době, co už přestanou lítat, tak už máte dva prostě nastakovaný. Myslím si, že fakt dva jdou maximálně, protože pak už se nenačítá jako kdyby čas na ten třetí. Nevím to úplně přesně teda, nevím, jestli třeba jednou stakovat tři, to si nejsem úplně jistý, klidně můžete někdo vědět, jestli budete vědět vy. Tak, pirát, bombardák, naga, čarodejnice, obr, zombík, OK. Pak tam máme ještě královský a i epický, všechno jsem se takhle schoval. OK, učišnice, naga. Čarodějka je hrozná, ale mám jí málo, takže ji zatím nebudu zvedat. Obr, OK, tohle bylo nic moc, ale hodně, hodně zlata a hlavně drahokamy. A lidi, přišlo mi už 500 drahokamů z turnaje, kdy jsem se umístil na Playzone turnaj třetí a mám z toho fakt radost. Vy, co sledujete Instagram, tak to určitě můžete vědět, tam jsem vám o tom říkal víc, i jsem tam prostě říkal, jak to všechno probíhalo a je to pecka. Pokud nesledujete Instagram, tak se určitě koukněte, takové věci tam budete vědět. A právě co je nová věc tady na tomto updateu, tak můžete, dívejte, já teďka vezmu běžný orb a dám odemknout. Jediný můžete odemykat jako zároveň, ale potom, až se vám načte ten čas, tak ho tady můžete schovat a mít ho na to otevření, což je taková zajímavá novinka. Už si to teda dáváte do toho kruhu, jak se dávali dřív, ale teďka to tady zůstane, můžete si je nastakovat, takže já klidně, kdybych prostě čekal, tak tady můžu mít nastakovaných prostě třeba
4 ty epické orby, jo. Ale co mě trošku mrzí v tom updateu je to, že ta truhla a ten krystal, jak jsme vždycky měli uprostřed, na bocích, tak popravdě na ně celkem zapomínám, jo. Nevidíme tolik jako předtím a chtěl bych je prostě mít vedle toho bojovat třeba nalevo, vedle toho bojovat napravo. Bylo by to lepší a byl bych na to zvyklejší a prostě bylo by to snazší. A ty orby jsou fajn, to se mi jako líbí, sice už to bohužel nedáváme do kruhu, slzička, ale jako je to fajn, že takhle můžeme toho otevírat více naraz. A ještě než půjdem na ten Královscape, tak tady jsem si schoval ještě jednu věc, kterou spolu vybereme, a to je to, že jsem daroval už 5000 karet v klanu. To je 500 odměna a 50 orbů. Teda orbů, 50 orbů cashby, 50 těch drahokamů. Gemů, drahokamů. Tak, a teďka jdeme na Královský orb. Zlata za dnešek, máme fakt hodně to, kolik toho otevíráme, takže jsem mega rád. Od víkendu jsem nehrál, teďka je úterý, myslím, takže mám to tady fakt nastakovaný, čekal jsem na to, aby jsme to mohli společně otevřít naraz. A jo, na vylepšení zlata budeme mít fakt dost. Tak, 109 goblin, 76 pirát, lučišnice a teďka nám padnou dvě vzácný. Zombík, sakra, furt ten zombík se všude mele, ale já ho nemám rád, ale je silný. Stále i po tom debuffu, ale nechci ho hrát. A Banshee, OK. Tak lidi, a teďka epický orb. Tak jdeme na to. 1588 zlata. Kostlivec, OK, kostlivec se ho nepotřebuje, protože nám padlo asi 2 litry z ultimátního předtím. Yeti, to je fajn. Stromák, OK. Zabiják, nice. Ještě jedna vzácná bude teďka. Robot je takový zajímavý. Vy jste celkem i tank za toho robota, ty bomby, co tam lítají, tak je to dost o náhodě. Není to takový jistý hrdina, bych řekl. Ale jako do mety se celkem hodí, podle mě, z těch vzácných, co teďka jsou. Tak a teď jdeme ještě na epický dvě karty. Šaman. To není špatný, já někdy ho plánuju hrát, hlavně je i quest očaruj enemy hrdiny, já jsem nikdy neočaroval ani jednoho enemy hrdinu, protože ho prostě nehraju. Žádnýho takovýho, že bych očaroval třeba zombíkem právě, nebo šamanem, nebo tou čarodějkou. A poslední karta. Dráče. Tyjo, já toho dráče mám hodně. Já můžu dát dráče na 5. level, pokud se nepletu. Ty kráso, fakt že jo? Zajímavý tohle, ale nevím. Tak, to by bylo, tady máme, wow, a jo, to je přesně ta věc, kterou jsem vám chtěl v dnešním videu říct taky. Lidi, 22. v září bude turnaj v Praze, v Zetku, Smashing for turnaj, na který bych určitě chtěl dorazit. A pokud mi do toho nic neskočí, tak tam určitě budu, už jsem se zaregistroval. A pokud prostě fakt do toho nic neskočí, tak tam dorazím. Takže pokud někdo pojedete na ten turnaj, nebo budete v Zetku ten den, tak se tam určitě potkáme. No, jako nemusíte vyloženě hrát, jestli třeba nehráváte hru, ale můžete tam zajet prostě jen tak se kouknout ten turnaj. Celkově si to můžeme přečíst. Čau Smashery, moc nás těší vaše registrace do turnaje v Zetku. Aha. Jo, takhle. Takže to mi asi přišlo, a to mi možná přišlo mě samotným, že už jsem se tam přihlásil. Jasný, OK. Takže jenom abyste věděli, je tam facebooková událost, takže když tak vám dám odkaz do popisku videa, a tady máme sezónní výsledky ještě. Jestli se mi ještě ukážou, jo. Prostě lidi tady dávají přes 3600. 3702, tak to je jako úlet. OK lidi, jsme na ranku 2100, kdy víte, že je to největší masakr, vždycky když skončí ta sezóna, takže jdeme vyzkoušet jeden souboj. Možná ještě zvládnu dát zrušit, chtěl jsem se ještě kouknout na karty, ale tady je to teďka tak rychlý, že to nezvládnu zrušit. Koukneme se potom ještě na karty, jestli bych někdy něco v budoucnu chtěl vylepšit a... pokud to tomuto člověku nepadlo,
že třeba omylem nevypl hru nebo mu vypadly data. Tak bohužel někteří dělají to, že jedou dolů a porážejí tam slabší. To se mi hrozně nelíbí, takže to určitě nedělejte lidi, tohle je hrozná blbost. Škoda, že tomu nejde nějak zabránit. Možná třeba s tím Smashing 4 něco dělá, ale nejsem si úplně jistý. Tak, co jsme chtěli, aspoň asi nás vyslyšel, že se chceme kouknout na karty. Tady když máme ty epický, tak já bych celkově chtěl hrát druida a vždycky jsem i čekal na upíra, že bych ho vylepšoval. Ale vy za první vylepšení máte 2, pak 5, to je 7, pak 10 a pak 20, takže to je 37. To na něm stále nemám a chtěl bych aspoň minimálně na té 5 ho mít, to ani šaman stále není. Ale co teďka skoro je, tak už je ten druid, kterýho bych celkem i rád zapojil někdy a máme tam to dráče. A dokonce 7 mi chybí na rusalku, což je škoda, že dneska nepadla, takže doufám, že padne někdy jindy. Zatím nějak neplánuju změnu, ale je to tady fakt na krajičku. Fakt tady na krajičku jsou takové karty, které mohl bych to úplně celý změnit. Uvidíme, uvidíme. Fakt chybí už jenom nějaký jeden dobrý orb, kde se to celý změní a budeme zase pořádně vylepšovat. Tak jo, snad nám teďka enemy dá normální souboj a nelíhne nám to. Tak, začínáme asasinem. A já budu asasinem rovnou tak, nebo možná... Možná to zkusím takhle, dát mu double hit a ještě tam něco pohytovat zpravo. Tak nic, to nevyšlo. Nově, teďka celkově, i můžete vidět, že když rozkliknete enemy hrdinu, nebo celkově svýho hrdinu, tak už tam vidíte rychlost, váhu a velikost. Toto jste si dřív museli pamatovat sami. Podle toho, jak jste hrávali, podle toho, jak jste to viděli, prostě, že třeba... dobrý. Že mu třeba dáte tolik damage, nebo tolik se pohne, tak jste rychlí. Museli jste prostě předvídat, ale teďka už to vidíte přesně. Tak. O, paráda. Když se teďka koukneme třeba na rytíře, tak ten je střední váha, střední velikost. Ale kdybyste se koukli třeba na obra, nebo koho tam ještě můžeme vymyslet, myslím, že stromák, tak ten to má střední, teď myslím, že to má těžká. A pak je myslím i dokonce velmi těžká, teď si nejsem úplně jistý. Je tam těch možností fakt víc. A je to zajímavý se na to dívat, protože třeba šaman jsem nevěděl, že je lehká, ale dokonce zabiják je velmi lehká, takže tak jo. Takže zhruba nějak jsem jako, věděl jsem, že třeba asasin prostě lítá mnohem víc než šaman. Ale nebyl jsem si úplně 100% jistý, jestli třeba jsou na stejné úrovni nebo na jiné úrovni, že jo. OK. Zatím nám to vypadá celkem dobře, teďka budeme muset udržet tu rocalku, protože on nám teďka očaruje šamanem tady tyhle. A já si ohýluju rytíře a půjdu do rusalky, aby jsme měli boost do rytíře. O, pěkně, tak tohle jsem nečekal, to jsme ještě dali krásný double do asasina, ještě rusalka si bouchla. Tak, co udělá teďka? Další kolo jedeme rusalkou, což není nějak extra výhodný na damage. My se potřebujeme co nejdřív zbavit asasína, protože ono stále může ještě nakombit s tím šamanem. Tak, ale teď to vypadá celkem fajná. Když to pošlu takhle, tak teoreticky by se asasín mohl i odrazit ještě směrem k rytířovi. Yes, je to tam, pecka. Tohle bychom měli už v pořádku zvládnout lidi. Šaman na 5 se má ještě 253. A to by mělo být teda fajn. Dívejte, já tady střední, tenhle myslím taky střední a dokonce váha těžká, paladin. On nám teďka neočaroval rytíře, no tak to máš spočítaný rychle, dívejte se na to. Yes, je to tam Brutus damage s rusalkou, když mám navůštěný rytíře, tak ten damage je tam dobrý, jak můžete vědět i třeba z minulého videa, kde jsme otočili úplně hru. Co se mi trošku tady na tom konečným nelíbí, je to, že jsme vítěz, lítá tam kolem toho něco, ale mohlo to být víc hezčí, nebo nějaká animace do toho, tam to tak divně vyskočí, to je jedna věc, co jsem chtěl podotknout tady u toho. Třeba to, co mě překvapilo teďka po té sezóně, jak tam lítali ty ohňostroje, tak to bylo fakt pěkný, to se mi líbilo, to jsem ještě neviděl. A tohle je takový, no, mohlo to být hezčí, ta výhra, nebo ta prohra, jakože to je takový makový. OK. Ale co jsem ještě vám chtěl ukázat, tak vlastně v kartách jsme byli, tady je to takhle hezky udělané, celkově i všechny, co jsem zapomněl říct, mají novou vizáž
A tady v shopu, co jsem si všiml, tak já když na konci těch 4, jak to vyprší ty 4 hodiny 45 minut, tak jsem tam dokonce měl to, co bylo minulý den, i ten novej den, že jsem tam měl prostě 6 těch karet pod sebou, takže možná tam nově chvilku vždycky vydrží i ty, co byly předtím, abyste to třeba stihli dokoupit. Tak, já tady nakoupím párkrát rytíře, vždycky takhle nakupuju ty, co mám, abych prostě stakoval aspoň trošku. A já stále šetřím tady na ten zlatý důl za 4000 drahokamů. Nikdy jsem nekupoval orb, myslím, že jednou omylem, nebo ne, nekupoval jsem z obchodu a jednou jsem omylem otevřel za to. A už nám toho chybí celkem málo na to, aby jsme tenhle zlatý důl dostali a potom měli hodně zlata do budoucna. Takže doufám, že to tak vyjde. A jo, tohle by asi zatím bylo všechno, lidi. Celkově se mi to líbí, ten update. Mají to fakt hezký, dali si s tím práci, vypadá to mnohem líp. A je to fakt hezký, ty arény tady trošku přizpůsobily jinak. Sakra, ta diamantová odměna je od nás hodně daleko. A i ta 3000, je tady velký skok lidi. Tady z 2500 na 3000 je fakt hodně a myslím si, že tady teďka bohužel budou delší dobu. A je to škoda, že tam třeba ještě není jedna odměna na 2700. No, uvidíme, ale jako zatím jsem přes 2600 nešel, takže zatím mi to nějak extra nevadí. Dokonce plánují i novýho hrdinu, co jsem viděl na jejich Facebooku, takže stále prostě přibývají hrdiny, třeba přijde i nějaká nová arena, protože Ledový jezero je takový jako dosti někdy i nadlouho, jak je tam ten sníh uprostřed, jak to zastavuje ty lidi, tak třeba přijde nějaká nad 2500 arena nebo 2300, uvidíme, bylo by to zajímavý. Nicméně fakt hezký. Až na to, že bych fakt chtěl tu truhlu s tím krystalem po těch bocích a ten konec. A jinak se mi to fakt líbí, je to pěkný. Tak lidi, pro dnešek to asi nejspíš bude všechno. Otevřeli jsme toho fakt hodně, řekli jsme si toho plno a plus se nám blíží turnaj, je to teda až za měsíc. Takže uvidíme, já vám na určitě potom ještě třeba ve videu vědět, jestli nakonec můžu nebo nemůžu, nebo třeba na sociálních sítích, Facebook a Instagram máte dole v popisku videa, takže to když tak můžete sledovat. A pro dnešek to teda bude vše. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě hoďte like, budu moc rád. A pro další videa tam určitě hoďte i ten odběr. Zaklikněte si ten zvoneček, aby vám vyskočila notifikace, když vyjde nový video. A můžete se kouknout i na jiné hry, které mám na kanále. Tak lidi, pro dnešek teda vše, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.